Ahoj, já jsem Andrea Nedvěrová a jsem provozní této krásné restaurace a chtěla bych vás 17. září pozvat na akci pořádanou nejenom pro děti. Naši vzácní hosté vám právě sdělili náš bohatý program a já se budu těšit na vaši návštěvu. A já vás srdečně zvu za celý tým restaurace Černý kohout.